V následujících třech, čtyřech letech se na střední školy, nejen v našem regionu, budou snažit dostat velmi silné ročníky žáků devátých tříd základních škol. Kraj proto schválil středním školám, které zřizuje a kde je to technicky možné, navýšit počty ze 30 na 32 žáků na třídu. Ono umožňuje ministerstvo školství mít ve třídě až 34 žáků. Je to pro mimořádné případy, když se někdo odstěhuje, přestěhuje, změní obor, tak aby měli ředitelé trošku jako volnější pole působnosti, aby nebyli svázaní těmi počty. Takže letos se bude nabírat v těch oborech, kde to jde 32 studentů a tím vlastně dosáhneme ve všech přijímacích oborech celkem máme 2925 míst na 2878 žáků. Další možností je otevření dalších tříd na gymnáziích, případně zřízení zcela nových studijních oborů. V kraji studují na středních školách nejen studenti z regionu, ale u speciálních škol, jako je keramická nebo houslařská škola, případně pedagogické liceum, také řada mladých lidí z celé České republiky.